Zase u dalšího já dneska se podívám na Richard Petty, Philip Darlington, 1970. Naskal. Richard Petty je voice actor v autech, on dělá voice Kingovi a King má 43, Sinek má Richard Petty, to stejné číslo, to stejné auto. A nemá to, já už jsem tohle viděl několikrát a musím říct, jak tohle může přežít. Takže jdeme na to, je to české titulkama, jdeme na to. Darlington was really bad. We've had some guys get killed at Darlington. Had a bunch of bad wrecks down at Darlington. Darlington, raceway. Got to going too hard in one corner and I run into the wall and messed the front end up. I run, I don't know, 8 or 10 more laps. Down. And had got the car back up to speed. Golly, come off at 4 and... Oh, it's all done. But a crash on the home stretch, your car upside down. And that's a blue Petty. Car, it is Richard Petty. I jumped off the score stand and started running as fast as I could. I was working. Linda Petty, tak to je jeho žena a tohle je, když to nechávám, tak je to NASCAR Champion. Tady ten byl Champion NASCAR Ned Yarland. In the booth with Jim McKay for ABC. The position that he was in, it looked like blood coming out. It was a scary scene. At that time, I used to run with a rag in my mouth. Well, them rags got to coming out the windows and stuff and looked terrible. I think the TV camera said, you know, get away from that. He's coming apart in that, inside that car. And he certainly appears to be unconscious. The pit crew running out. This could be a very bad accident to one of the best-known race drivers in the world. He's laying upside down, just hanging there, I guess, his head pretty close to the roof, and his arms just limp against the roof, and, you know, I think he's left us, you know. And here come a... To byl ten, to ten fireman. And sets a fire extinguisher off, one of them that takes the oxygen out of the air. Maurice liked to kill him. Because there was no fire, and heck, we had to get back, you know, till it cleared. So we get a hold of him best we can and unhook the seat belt, and Lord have mercy, he must have weighed 190 pounds, and here he comes, you know. So we know he is alive. They put him on a stretcher and back of a station wagon, take him to the Enfield Hospital. He's in the ambulance, and Richard Petty will be rushed to the hospital. Jim, that's Maurice Petty, Richard's brother, riding in the back of the ambulance as we see it going into the track hospital. Yeah. He tells me that he don't remember hitting the inside wall because he's already knocked out. And here is the hospital at the track here, an emergency hospital where they can make their first readings, where the track doctor can say whether to keep him here, send him to the hospital in Darlington or Florence, or whatever. It's a very good setup. They wanted to take him on over to McLeod Hospital, which is in Florence. And so I got in with them, and I went on to... Come on, jak tohle přežiješ? Že takové štěstí na to nechat. On má takové štěstí. Já, kdybych jel nějaký závody na skau, tak bych se vyhnul. Jenom i do té, který by udělal to, co udělal jim. To the hospital. In the front seat, you see Richard's wife, Linda, sitting in the center of the front seat in the white dress. Tam to se dělá, to se jasně ukázaný jak autech, že dojel na to ze zadu. Jenže on jel nahoru, že jo? Nahoru.
Of course, very much concerned. Standing right alongside me is Richard's brother, Maurice. Maurice, it happened so fast, I doubt if you know what happened, but what is Richard's condition, could you tell? Well, he's broken now. Looks like his left arm. They see the sprung real bad or broke, and they're cutting his uniform away to get into it. His head's beat on, bloody, and his eyes hurt a little bit. He'll be all right, though. But he is talking. Yeah, he's talking. He knows everybody. You look pretty beat yourself. Yeah, long run. Now back to you, Jim. Bob, that's the best word we could have had. I'm sure you could tell from the tone in which Ned and I had been talking earlier that it certainly was one of the worst-looking accidents we've seen on the NASCAR circuit in a long time. NASCAR. They admitted him. They wanted to keep him overnight. He had dislocated his shoulder. That was the worst thing. Vico Borsiamo il tubone oggi. Cazzo. Un seguo a mano. E capite? E mi cubri a mano. Ti cucco. Sado vasi. Ti vano. E capite? Ecco, giro, ti giolto, ale kámo, to si až prdel, jako já se neodej, to si je furt na závodišti a musí být do jáhy určitě si, že jo, jo, co je já, tak buď zemře ten, co to je, co je prostě nás to prostě vyhrát a skončí několik otoče, jo. A chápete, tohle to přežil. Já si myslím, že už určitě zavodit už nechce. Já si myslím, že zavodit určitě ne. To jsou tak určitě ne. Thing that happened to him. It was just a devastating wreck, but a miracle that he was able to get through it and continue on with such a great career. Říká mi nebudu nic z toho, ale toho se říká vykovnu. Víte, zrušte ty pičovský reklamy, ty moje zavřu do vězení. Jako, mě už to říkali za všechno. Počít jsem tohle video. Jasně, já to jsem říkal jako koncem, ale tohle video musíš ukázat to, že někteří lidi tohle přežijou. Ale jo, někteří, kteří mají štěstí, někteří ne. Je to prostě to, co jste viděli tady. To bylo hrozný, ale dneska má pechový auta, ty se jen zničí, vědímo to z toho, jo. V těch okách byly jste auta, který by bytelnější. A já se řekl, ne, pechový. Poško pechový, když pořádně někdo vojání učí vítězství a udělá to klizmatek. I těch hrách na skvělu tam to jde taky, že to i já se tady ještě napadne nohou, udělá tam velkou paseku. Ví to napadne, nebo to, nebo spomalí ta oběda tato. To jsem ho i natáčet, to už nedělal, nebo co jsem na skvěl, V-game, tady se 13. Ta z roku 2013, co naskal, je strašně stál. Ono je to, jasně, že dneska je tom roce zase zřízený, ale ty pěchové auta jsou lehký na to, aby lidi do vzduchu, pak kukla do toča, bum. Ten plech se prorazí, že těch aut, co má na celé kanový, ví, falešní světa, falešní světa, až tomu to jsou značky, které tomu ani opojídají, tomu tvaru. Takže dneska se je to lepší, bytelnější. Jasně, riziko tam bylo. To se tady mohli vidět, že to riziko tam fakt mohlo být. Ale u těch pechových je větší riziko, než u těch bytelnějších. Tam je to riziko menší. Pozor, to je riziko menší, než u těch pechových, protože když máte auto pechový, jo, a dá se lehce nervové a vědí to pak do vzduchu auta. Už tady svítíš. Skapni. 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 Dětku. Nechvanej tu. Špeku.
Ty bych jel tam, jsou, tak bych na to vysotočil ve vzduchu a tak strašně švě z ničeho. Jako, jasně, jsou to falešní auta, jo, to není z pechu, jo, je tam ta nálepka, jenom to se nějak zeškábne, že když tohleto, jako, to, že tam jde motor, kámo, pechuj auto, to jako, ten motor může vyjít, když narazí celou soupo, že jo, nebo když půjdeš do trávy, chci se brzy, tak já se, že ten motor vyjítne, když ti ještě nabová, tak ten motor vyjítne. Ne. Já musím ale koukat se na to, protože Naska je jediný, kde oni ty moderátoři neví, jaký to jsou závodníci, ale ví jejich jména. Jo. To je něco, oni ví, jo, jména ví, ale neví, jaký mají oni účel, ty lidi. Jenom ví, jaký mají auto, jak se říš, jmenuje to, to. OK. Ale oni ví, co ten zmatek udělají. Jo. Kvůli tomu, aby mohli vyhrát nějaký pohár. Jako, reální je tam dost reálních lidí, kteří chcou vyhrát závod. Někteří, co si tam zrovna prostě užít, pohodě, jít. Nejde to žádnou výhru, jde o to, aby si ukázal, že umíš závodit, umíš dodržovat ústupy u těch závodních cích, ústup. Ale když se budeš hrát šáleně blízko, a vidíme se zadu trichy, to je nejvyšší směna, co ten závodník, co vidět, aby on mohl vyhrát a ty, aby mohl pohrát a jet do nemocnice, nebo někteří půjdou po triáli a půjdou za ním, uvidím taky a ten, co to udělal, co je ten vode, tak kom vyjítí, někde co trčí a hej, a máš tady zle. Mě to je domalý závod. A tak, nemusíme jako lidi, kteří to jsou skurvit. Skurvit životu, životy závodníků, auta, sračku, olej, a že některé to můžou i hořet, jo. Což u těch pěchovek se už aj jebo, že ty pěchy, to nic nejde řešit, to jenom prostě zametíš prostě jak papír. Prostě zametíš papír, ono to uteče někdo do prahu, jo. Moto vědí, protože i pěch jako papír, že tomu to se stane lidí, třikují síle na názu. Už se je pazavě, že některým těm autem, některým těch aut, co jsou takové jako hodně dospěchových, a mě někdy jsou ještě jednou pick-upy. Ale to už můžu, že z toho spíš z těch aut dělají prdé, protože ty pick-upy, ty víš, že je jediný, ten se jak mu uvěš, nějak upadeš, jo, pohodě, jo. Ale, kámo, to, že je celý auto, chceš zničit, tak se by to něco žádné derby, aby se o to mohlo jako vydukovit. A zároveň, někteří ty závodníci jsou chytřejší, že vidí, ty vole, tak ten člověk potřebuje kvapance, že já mu to najdu, pokud toho plechu narazím. A teď týka věce říč, tak je to úplně pořádku ven, že by se hábal tak jak tohoto už bylo třetím tom stavu, ty závodníci mu pomůžou ven, jo. Když ví, že aha, tak je nebo tam toho, tak mu pomůže jemu a tam tomu skloním závod. Tam to i do těch, který mu sklou jemu závod, takže oni si ty závodníci všimnou, že aha, tak to je nepotřeba pomoct, tak mu pomůžu se dostat ven a někdy závodníci třeba i k němu, jo. Když vidí, že aha, tohle nejsou, já tam zajedu, pojedu pomalu, vystoupím si z auta a pomůžu mu. A že někdo říká, my jdeme hned, co je vyhrát. Ne, lepší je pomáhat těm, kteří pošlou pomoc na závodišti. Pokud chcete furt závodit, jít, tak vám se jen člověk, který je takový ani něco já, tak do vás stykne buď zezadu, když je prostě zádu a co je se nějak
dostat na vrchol, tedy jako pojet rover první, tak musí drknout do těch ostatních aut, aby mu uvolnili cestu. Některý ne, některý musí, ty se ještě jako první, jo? Tak to ne, kamarád, bum. Jo? Někdy si zaujímavé, že aha, tak ty jsi takový prachář, že mi se děkuji dál, tak ti to taky dokuji, mle. No, víš, že ty dokuji, že vlastně šel dál. No, se čí jedna má chyba a už to prostě jde do hajzu. Co můžu říct, že nikdy, když je nazoviš jako bordel, tak jdete zabrzte a jdete po trávě. Protože po té trávě tam není dost ten, není tam dost aut a je to volný pruh. Jo. Několikrát, když jsem hrál na Skrby Game, to už je takhle dlouho, tak furt do sebe tam dělali takhle nepořádek a já furt... Já jsem ten chytrý řidič, že zpomalit a je po trávě. Že jo, vyhnout se tomu, tě jdu tomu, abych jsem tak nesvítal, pak půjdu se zpět na tu dráhu a půjdu do pitu, jo. Se čtě do, buď do pitu, když to může vyhnout ko, jenom kolem může vyhnout do pitu, protože ten pit má zeď, ještě, bude toho, jo, kde toho to se tam nedostane, jo, ale jenom ta pneumatika se tam dostane do pitu, když mu ho může ťuknout do toho, takže, jo, a když ho se nás, tak to může pěkně udělat velký pohled, že ho to zagrát, vlastně. Pokud se jako nějak závodit, nebo jezdit na nějakých závodních těch, tak se dá taková pozor, protože ono sečí jako slyšenou, že je jen se běhný, jako tu cestu vy, protože víte, že když je to zběhl a jako tu cestu vy, a potom půjde dozadu a tak teď se ti půjde, no, prostě víte, jestli ten člověk je agresivní, hojání vůči vítězství, jo, celý fůře pevný, bom, a ještě, no, takže někteří lidé jsou fakt chytrý, zabrzdí, vějí to na obrazovce, že aha, takže já zabrzdím, půjdu pomalu, to jich 10 km běhne nic, se narazil, půjdu pomalu, ten závod je o tom, aby to bezpečný vůči lidem, co se na to koukají. Už jsem pak mě zaběhl, kdy auto vyjítlo hodně blízko té sítě a tu síť zničilo. Jo, půlka auta tam byla. Takže na tohle si dávat pozor, že i tohle se může stát závodě, že si všimne to auto vyjítlo až k lidem. Když se lidi pozorují, kdo. Lidi jsou taky jako blbý, že buď sedí a že on se, aha, auto vyjítí, to už je lesem, bum, použijeme ten člověk. Je se pořád na zahodištích, jo. Znamená tohle je z 80. letech, jo. A to furt, ta realita tam je. To, že buď je to zrada, než tohle je lojální. Proto, vy jste tak lojální, co vyprvní a vyjá pohád. Jenže můžu být ty závodníci, ty jsou chytřejší, nebo do toho hajza, který jim se zniží záhlo. Tak doj na hru. Třeba šou buď ke stěně, aby... Hej, tak nám to za lesku víš, hajzle. Takže... Až tak ho uvidí něco, takže... Zatím, že zítra byla se s tím možná. Takže jo? Uvidí se s tím, že už všude nosím. Okej, čus. Don't cry, baby, it's all okay. Tomorrow